Vítejte u poslechu nového dílu podcastu Rozhled na. A musím říct, že to je díl, kde jsem opravdu nečekal, že ho budu vlastně natáčet, ani mi to nenapadlo, protože reaguje na aktuální událost, která může ovlivnit, a doufejme, že ovlivní knižní svět extrémně pozitivně a to již velmi brzy. Dnes si povíme nějaké základní informace o tom, jaký vliv by měla mít nulová sazba DPH na knižní svět, pokud by opravdu vstoupila v platnost od 1. ledna 2024. Tento podcast natáčím primárně z důvodu obrovského množství dotazů čtenářů, ale i médií, která samozřejmě reflektují tento až přelomový návrh. Na úvod je potřeba konstatovat, že ještě nic není hotovo. Stále jsme v úrovni návrhů, které musí projít celým kolečkem legislativního procesu, což může přinést ještě celou řadu změn. Přesto neočekávám, že by tento konkrétní návrh zbudil nějakou velkou bouři nevole a že by následně neprošel nebo s nějakými zásadními úpravami. Je totiž dobrý a nyní si povíme proč. Je dobré vlastně, že kolem tohoto návrhu nyní probíhá vzrušená debata, protože nám to dává prostor připomenout si a možná i dostat k novým lidem fakt a informace, které podtrhují důležitost knih v životě každého z nás nebo aspoň většiny z nás. Když se podíváme do historie, tak byl již v minulých letech předložen ze strany svazu knihkupců a nakladatelů. Svaz předložil značně pádné argumenty, které si nyní můžeme zopakovat, protože jsou zároveň odpovědí na to, co způsobí změna sazby DPH na nulu a nebo co se dá předpokládat, že by měla způsobit. Nulové DPH na knihy v rámci Evropské unie není žádnou novinkou a Doposud bylo naše zdanění těmi 10% spíše v horní části tabulky, tedy nad evropským průměrem. Pokud by došlo k jeho zvýšení třeba na 12%, realisticky bychom měli jedno z největších zdanění knih v Evropě. Tím, že se nyní dostáváme, nebo doufejme, dostaneme na tu nulovou sazbu, doženeme jiné rozvinuté evropské státy. Ale pojďme se již podívat na konkrétní pozitivní dopady, které nulové DPH bude mít zcela jistě, a ten výčet není vůbec krátký. Myslím si, že je vhodné začít faktem, na kterém se shodují snad všichni velcí nakladatelé a knihkupci, což je zastavení aktuálního nárůstu cen knih. Vcela jistě jste si všimli, že v posledním roce došlo k zdražení některých knih, a to třeba o 50 nebo klidně 100 korun. A to bylo způsobeno obrovským zvýšením nákladů. A to se nebavíme pouze o cenách papíru či energií, ale celkově té nestálé ekonomické situaci. To vše, tedy knižní trh zasáhlo v moment, kdy. Kalkulace jednotlivých projektů, protože vydání knihy není nic jiného než velký projekt, který vás stojí klidně stovky tisíc korun, byly velmi napjaté a bylo nutné diskutovat velikosti nákladů, provedení celkové té knížky a doufat, že se vám ten projekt vůbec zaplatí. Do této nejisté doby tedy nulové DPH přinese klid a vlije novou energii dožil celému sektoru a zastavení růstu cen knih či jeho zásadní zpomalení bude opravdu viditelné pro každého čtenáře a čtenářku. Knihy, které by v příštím roce musely stát třeba 449 korun, se budou moci prodávat třeba za 399 stále a tak dále. Různých příkladů a kalkulací je mnoho, protože každá kniha je unikátní, ale globálně víme, že vliv nulového DPH bude v tomto případě extrémně pozitivní. Ale pojďme zmínit i další pozitivní aspekt, který zatím v diskuzi téměř není přítomen, nějak z ní vypadl záhadně. A protože nulové DPH se totiž týká i učebnic a obecně publikací, tedy které ke svému studiu potřebují vysokoškoláci. A zrovna tento segment by mohl na snížení DPH za určitých okolností reagovat právě tím celkovým snížením prodejních cen. A všichni víme, jak obrovské množství školáků, jak drahé jsou učebnice, které prostě ke studiu potřebujete. Pokud dojde k jakémukoliv snížení ten, této finanční zátěže, která leží zpravidla na rodičích, tak je to super. Můžeme diskutovat o tom, a zaregistroval jsem, že se tyto názory v posledních dnech objevují, že máme přece dostatek internetových zdrojů, všechno může být online, a to se týká jak beletrie, tak v tomto případě učebnic, ale taková realita prostě není. Kvalita a forma informací, které nám knihy předávají, je stále obrovská a v mnoha ohledech zatím nenahraditelná. Pokud se nám podaří vytvořit prostředí, což samozřejmě souvisí s tím vzděláváním a učebnicemi, s co největší čtenářskou gramotností a přístupem k literatuře ve všech vrstvách naší společnosti, zvyšuje se tím šance všech dětí na lepší vzdělání, lepší kariéru a celkově lepší život. Což už jsou tak významné dopady, které následně mají tedy vliv na celou společnost, ale i peníze, které následně putují do státního rozpočtu. Protože vzdělaná společnost prostě generuje víc peněz. Naše doba se turbulentně mění a touto optikou je opět nulová sazba na knihy skvělou investicí do naší budoucnosti, která je navíc podložena obrovským množstvím dat. Příklady z mnoha zemí nám ukazují, že s nulovým DPH vytváříme prostředí, které pomůže malým knihkupcům, malým nakladatelům, ale současně i nám velkým knihkupcům a velkým nakladatelům. Všichni z toho budou profitovat. Čím silnější bude náš knižní trh, tím rozmanitější bude nabídka knih, které zákazníci mohou koupit v knihkupectvích. A my si zcela uvědomujeme, že čtenář nemůže žít pouze ze severských thrillerů a nekonečných romantických sérií z Německa, musí být barvitý, otvírat nová témata a proto musí být ekonomicky silný, aby si to mohl dovolit a do takových projektů investovat. V takovém prostředí budou tedy častěji vznikat jedinečné projekty, které nás budou posouvat v oblasti kulturní ale i společenské. A co je zásadní, tak Čím větší množství zajímavých knih, obecně skvělých knih, bude vycházet, skvělých knih, které vás budou bavit, tak oni se dostanou nejenom do těch knihkupectví, ale dostanou se i do knihoven. Protože všechny knihy, které si půjčujete v knihovnách, jsou vyrobeny v těch nakladatelstvích a bez nich by regály v knihovnách pouze zely prázdnotou, což by byla strašná škoda. Protože knihovny jsou nezbytnou součástí celého knižního ekosystému. A čím déle bude tento stav trvat a budeme mít prostor stavět základy silného knižního trhu, tak z toho budou profitovat právě čtenáři. A je to vlastně odpověď na tu velmi častou otázku, zda s nulovým DPH knihy zlevní. Některé zcela jistě ano, ale celkový dopad ještě nelze odhadnout, protože se bavíme o příštím roce v turbulentní době. Nicméně v horizontu několika let by k určitému zlevňování mohlo docházet. A to například u titulů, které nyní byly spíše dražší, například různé výtvarné, umělecké či sběratelské publikace. Je to ovšem debata předčasná. Čtenáři se ovšem mohou těšit na dobu, kdy budou mít nakladatelé a knihkupci větší možnosti a schopnosti přinášet tituly, které budou už ve svém základu počítat s tím, že mají být finančně dostupné, bude možná jejich výroba prostě to nakladatel dokáže zaplatit, ufinancovat a můžou nám vzniknout tedy zcela nové segmenty, které čtenáři zcela jistě ocení. A to se vracíme k té barvitosti knižního světa. No a to nám právě přináší to nulové DPH. Česká republika byla vždy národem čtenářek a čtenářů. To je věc, na kterou můžeme být po zásluze pišní a hrdí. Predikce svazu knihkupců na navíc ukazují, že nulové DPH nemá ani v krátkodobém horizontu negativní vliv na výběr DPH a ve střednědobém horizontu dokonce povede k nárůstu HDP o nějakých 60 miliard a zvýšení výběru DPH o 20 miliard. Samozřejmě, že se jedná o odhady a ty nemusí být přesné. Navíc nelze odhadnout budoucí vývoj ekonomiky a další externí vlivy. Ale co je na tom velmi důležité, že podtrhují ten celkový vliv čtenářské gramotnosti a tedy i knih na celou naší společnost, což by měla být podstata celé té diskuze o nulovém DPH na knížky. Plně si uvědomuji, že v tomto tématu jsem zaujatý, ale hlavně z důvodu, že opravdu věřím síle a důležitosti knih pro celou naší společnost a životy milionů lidí v této zemi. Věřím a doufám, že tento návrh přetavíme v reálné činy a budeme se moc těšit na výrazně čtivější budoucnost. Moc vám děkuji za sledování tohoto trošku speciálního dílu podcastu rozletna. Meju je Adam Bícha a budu se na vás opět brzy těšit s nějakým jiným třeba stejně pozitivním a skvělým tématem. Mějte se krásně. Ahoj.